A my jsme opustili veškeré tabulky a teď jsme to nechali na těch soudcích. A co to přinese? Že než se to nějakým způsobem ujednotí, tak budou obrovský rozdíly. Obrovský rozdíly, že někdo dostane za ztrátu blízkého člověka 1 000 000, někdo 14 milionů, ale musíme se to naučit, protože tohle je asi ta správná cesta, ta tabulková fakt byla špatná. Takže je tam neustálý vývoj od toho, že trestní právo vůbec nenahrazuje škodu, přestože dobře trestní právo nahrazuje škodu, ale jenom přesně jasně pojmenovatelnou hodnotu auta, hodnotu peněz ztracených z účtu plus, pokud je škoda na zdraví, tak přesně podle tabulek, podle těch bodů. To už jsme taky opustili a teďkon se učíme odškodňovat tu nemajetkovou újmu. Teďkon to trestní právo skutečně směřuje k tomu, že by mělo mít i tu regresivní podstatu, tu náhradu škody, protože máte pravdu v tom, že kolikrát ta náhrada škody může být daleko větší trest, než ten, který byl uložen. Já vzpomínám na zpronevěru nějakých bankovních úředníků, kteří zpronevěřili asi 4 miliardy korun, možná 1,5 miliardy, to je jedno, bylo to v miliardách, a dostali trest podmínečný nějak 3 roky na 5, to znamená podmínku, nešli sedět, plus nahradit škodu 1,5 miliardy. Což náhrada škody byl několikanásobně větší trest, než vlastně ten podmínečný trest vězení. Jo. A já si myslím, že to je opravdu správný přístup a já bych hodně akcentoval to, aby trestní právo plnilo i tuhletu funkci náhrady škody, protože když někde se někdo soudí 5 let a za 5 let je odsouzený trestním soudem a za 5 let vám řeknou, tak a teď běžte k civilnímu soudu si vymáhat svý nároky, dalších 5-8 let, tak takhle prostě náhrada škody nefunguje. No a není teda maximálně na čase, teda jako už za 5 minut, teda už jako dávno, už to mělo být před 20 lety, ale dejme tomu nejpozději i hned, prostě do toho teda udělat nějakým třeba zákonodárným způsobem, teda už jako ujednotit tohleto a aby to prostě bylo jako fakt, aby to nebylo na tom, že jeden soudce si to myslí a druhý jenom, soudce si to nemyslí. My jsme se právě usnesli, nebo další 20 let, ty zákonodárci se usnesli na tom, že ty případy způsobené škody jsou natolik odlišní, že je prostě nenacpeme do tabulek. A že je to na tom soudci, aby skutečně posoudil, jaká škoda tomu člověku byla způsobena, jak moc byl ovlivněný jeho život, jaká mu byla škoda. Takže to není o tom, že by teď ty zákony chyběly, ale my jsme se shodli na nějakém postupu, že to skutečné rozhodování o náhradě škody svěříme do rukou soudců, protože ty případy jsou natolik odlišní, že do žádných tabulek nenacpeme. No ale nemá být aspoň nějaký pokyn, aby teda ty soudci prostě nějaký návod, se řeklo, že lidský život je 200 víte? Milionů a že jedna noha je minimálně 5 milionů a ne, aby někdo pak řekl, že stačí 10 tisíc nebo tak. Toho je všechno. No, ten systém se opustil, protože byl úplně nesmyslný, tam ty náhrady škody byly minimální. Víte, tohle všechno je jakoby dvoustranné, že jo? Vždycky bylo možné v civilním procesu řešit náhradu škody a tam to probíhalo i v té době, o které mluví pan senátor, že vlastně to trestní právo neupravovalo. Dneska, jestliže to nechává na volnosti, tak mnoho závisí na tom, jak se vlastně, jak státní zástupce vede potom taky ten proces, protože to musí být součástí toho procesu, musí být právě také projednání případně těch náhrad, které jsou s tím spojeny. No totiž je to strašně dvoustranný, jo. Promiňte, jenom to dokončím a vy tady máte hlavní slovo. Tím pádem někteří argumentují taky celkem oprávněně, že to si udělali advokáti na to, aby byli líp placený, protože teď záleží na nich, co oni vymáhají a co nevymáhají. Jo? Ale prostě všechny tyhle věci mají vždycky bohužel dvě stránky. Já celkem souhlasím s tím, co říká pan senátor, že opravdu, když by byl ten spravedlivý svět, tak by bylo dobře, aby soudce posoudil ty konkrétní okolnosti konkrétního případu. A vy upozorňujete na to, že ten ideálně spravedlivý svět někdy není a záleží trochu na subjektu toho, který se toho zúčastní, ať už jako soudce, nebo jako advokát, nebo jako obžalovaný, nebo jako kdokoliv. Ale fakt je s těma tabulkama je to těžký v tom, že záleží, jak budou nastaveny. Když ty tabulky budou nastaveny nesmyslně nízko, tak se nám nebudou líbit. Jo? Příklad, který mě se osobně dotýká, jsou třeba nastavené náhrady škody, když je někdo nespravedlivě ve vězení. Hodíte někoho do vazby a pak se zjistí, že nic neudělal, tak má dostat náhradu škody. A tam třeba vznikly tabulky a ty tabulky říkají, že za den nespravedlivého věznění vám náleží škoda 500 až 1500 korun. Byli byste ochotní
jít na měsíc do vězení za 1000 korun měsíčně? I přece to je tak obrovský zásah do svobody člověka, do jeho rodinného života, do jeho pracovního. Denně. Ale i tak je to naprosto směšný, že tahle ta náhrada škody by měla být několikanásobná. A tady vlastně možnost vymáhat tu skutečnou škodu, která těm lidem byla způsobená. Protože on je obrovský rozdíl, jestli v té vazbě neprávem je recidivista, který nemá práci, který byl 4x trestně stíhaný, ale teď po 5. se to zrovna netrefilo. A nebo jestli je tam prvotrestaný člověk, který v životě nebyl trestaný, který přijde o zaměstnání, který mu se rozbije rodina. Takže to je obrovský rozdíl. A tady třeba tenhle ten rozdíl byl úplně smazaný tím, že prostě nejvyšší soud vymyslel tabulky a řekl 500 až 1500 korun za den a přesto nejde vlád. Jo, takže s těma tabulkama je to strašně těžké. A ty tabulky by stejně musely být v pojetí, když to prostě přeženu, že lidská noha od milionu do 5 milionů. A v tu chvíli ty tabulky úplně ztrácí smysl a podle mého je skutečně správnější a logičtější nechat to vytvářet ten soud a trošičku se řídit, jakoby řekněme, precedenčním právem, aby jak se budou vytvářet jednotlivé rozsudky, tak aby člověk věděl, co očekávat v obdobném případě, aby padaly stejné škody, což úplně ze začátku nebude. Já si to teda nevím, tak. Protože když je za nějaký tresty stanovená třeba sazba 3 až 6 let, tak je to taky víceméně tabulka, že jo? Tak proč by se nemohlo teda za zabití dát náhrada škody 100 až 200 milionů, tak... Může se to samozřejmě v těch mezích pohybovat, ale tak ať se to, může to mít samozřejmě nějakou toleranci, samozřejmě, ale aspoň, aby byla nastavená nějaká laťka, prostě pod kterou to třeba už nemůže jít, nebo něco. Aspoň minimální náhrada. No minimální, s tím, že by ta horní nebyla rozstropována. Protože když se to nechá na tom vývoji, tak to bude trvat dalších třeba 20 let a to se prostě řada lidí té spravedlnosti, za kterou jako vy tady ty judikatury samozřejmě mají taky tu nevýhodu, že je lidé často neznají. To případně zná ta právnická veřejnost nebo si to vyhledá, ale normální obyvatel pro takové běžné činy, které nejsou předmětem psaní v novinách, tak velmi málo zná o tom, jaký jsou judikatury soudů k těm konkrétním záležitostem. Nicméně já navrhuji, abychom to nechali případně na osobní zájem a návštěvu kanceláře pana senátora, až si zřídí. A chtěl bych mu položit ještě jednu závěrečnou otázku. Vy jste tedy už se zúčastnil jednání senátu, zatím málo senátních orgánů, tak mohl byste nám říct, jaký jste z toho měl dojem, jak jste zhodnotil ty své zámysly, předpoklady na základě toho, jaké jste zažil jednání a co jste z toho vyvodil za závěry pro další svou účast na těch jednáních? Tak nebylo by úplně rozumné ode mě činit nějaké závěry po 2 nebo po 3 zasedacích dnech. To, co zatím vnímám, je docela pozitivní. Já jsem se toho bál, ale protože v Senátu jsem nikdy nebyl, já jsem měl zkušenost s poslaneckou sněmovnou, kam jsem chodil třeba jako host nebo jako člověk, který tam naštěl ty poslance a za nějaké věci loboval. A z té poslanecké sněmovny jsem měl vždycky trošku jako osypky z toho kultury, chování, jednání, která tam je. Konec konců sami můžete vidět, když prostě čtete nějaké záznamy, co si tam ty poslanci vzájemně říkají a co řeší, tak to je opravdu, řekl bych, spodina komunikačních schopností. V tomhle slova smyslu jsem příjemně překvapen z toho Senátu, kde zatím jsem nic takového neregistroval. Je ta atmosféra poměrně dosti slušná i mezi těma lidma zároveň. Říkám si, že je to tím, že zatímco do sněmovny se volí lidé podle určité kandidátky, to znamená, že volič nemůže úplně ovlivnit, koho tam dostane, protože nějaké pořadí je dáno a ty preferenční hlasy to trošku ovlivní, ale z pár procent. Tak oproti tomu Senát je vlastně složen z 81 lidí, kteří vyhráli ve svém obvodě, kteří si ty lidi skutečně vybrali, že toho konkrétního člověka tam chtějí. Takže trošku to vnímám, že ta atmosféra a ta kultivace by tam, kultura by tam mohla být vyšší než v poslanecké sněmovně, ale s čím jsem byl třeba velmi rychle konfrontován, je to, že o tom, jak rozhoduje Senát, se jedná především v těch stranických výborech a ty rozhodují. A má konkrétní zkušenost byla v okamžiku, kdy padl návrh na to, aby na příští jednání Senátu byl pozván pan prezident a vysvětlil některé své výroky a činy, které v poslední době byly, které, proti kterým řada lidí brojí. Tak tento návrh padl. Poté, co padl, tak největší klub sociální demokracie si vzal 5 minut přestávku. Za 5 minut se domluvil, hlasoval jako jeden muž proti.
a nejel přes to vlak. Prostě bylo rozhodnuto a všichni ostatní se mohli koupat. To znamená, že velmi rychle jsem pochopil to, že budu-li chtít něco prosazovat v rámci Senátu legislativní normou, tak musím jednat s těmi jednotlivými kluby, s jednotlivými výbory. A zatím ten Senát trošku je tedy nastaven tak, že ta skoro nadpoloviční většina, to není tím, že klub sociální demokracie má asi 33 senátorů, ale že ta převaha jedné strany je dosti drtivá a trošku bude limitovat nějaké vyjednávání a nějakou snahu. Jinými slovy, bude-li chtít člověk něco prosadit, musí se domluvit zejména se sociální demokracií, což jako snižuje skálu možností, o co se pokoušet. A můžu se zeptat, kolik z těch 27 nově volených je opravdu takových nováčků jako... Dobrá otázka, myslím si, že staronových senátorů tam bude 7, 8, minimálně jako 20 senátorů bude zcela úplně nových. Je to nadpoloviční většina každopádně těch nových, z těch zvolených. To určitě. To každopádně. Dovolte mi, abych poděkoval panu senátorovi za dnešní návštěvu, abych poděkoval vám, že jste přišli a senátor, že jste přišli. Děkujeme. Můžu ještě se zeptat?